A musí být rána. Nespěchejte, nespěchejte. Musí být rána, dej tam ráno, Peťo. A on už... Ano, takže ještě jedno. Protože já se připravuju na ten hlas. Ne, ne, ne. To je ono. Nastartuj to tam. Ano, takže pojď. Tu, vy. Ano, tu, vy. Jo, zkusím. Říkám oba 20. Chyť. A zkus stát. Jenom otočit, ať se dostanete do toho sezení a takhle to hodíte do lehce. Pokud... To je ono. Jo, s těma nohama. Opatrně, opatrně, ale... Já mu dám klety, teď si tu ruku povolím. Podívej, jak se mi krásně protočí dlaní. Podívej. A hlavu to. Sem pí. Přitáhneme. Jak si ho přitáhneme hned? Sezrím. Povolím to sevření. A jdu se. Ještě mám tam myšlet.